Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy. Tak, toto video je speciální, je věnované panu Vlastimilu Hortovi, který včera 12. ledna oslavil 77. narozeniny. Čas běží neuvěřitelně, já se vám přiznám, že kdyby se mě někdo včera zeptal, kolik pan Vlastimil Hort má roku nebo které narozeniny oslavil, tak bych nevěděl, nebo lovil bych z paměti, možná bych to číslo nakonec zjistil, protože vím, že je o něco málo mladší než Bobby Fischer, takže bych to potom to číslo dal dohromady, ale 77 let, to už je věk, to je panečku pořádný věk, no a jenom to ukazuje, prostě ten čas je neúprosný, je to takový ten šíp vystřelený z luku, který prostě letí a letí a letí a zdá se, že letí rychleji a rychleji. Tak, pan Vlastimil Hort, já si myslím, že není vůbec třeba nějak představovat tady tuto mimořádnou osobnost českého, československého šachu. Nejenom, že pan Hort byl vynikající šachista, který patřil mezi úzkou šachovou špičku, stačí jenom vzpomenout, že v roce 1970 se hrál zápas mezi Sovětským svazem a zbytkem světa. No a tam právě Vlastimil Hort hrál na čtvrté šachovnici v celku v družstvu světa. Na první hrál Larsen, na druhé Fischer, mimochodem to tenkrát byl takovej souboj v úvozovkách mezi Larsenem a Fischerem, kdo bude hrát první desku, ale hrál teda Ben Larsen, pak hrál Bobby Fischer, no a na třetí desce hrál Lajos Portiš, no a právě na čtvrté desce náš Vlastimil Hort, mimochodem, myslím si, že to byl právě Bobby Fischer, který trval na tom, aby Vlastimil Hort hrál čtvrtou desku. Jenom si vemte, že v tom roce 1970 měl 26 let, byl ještě velice mladý, no a porazil tam 2,5, 1,5 samotného lva Polugajevský. Vlastimil Hort hrál fantasticky, určitě patřil mezi užší šachovou špičku, známý je potom ten zápas, který hrál s Borisem Spasským, to je ten nešťastný zápas, kde stál na výhru. A kdyby vyhrál černý matu partii, zřejmě by vyhrál celý ten zápas. Takhle ale prostě prohrál na čas, no a ten zápas Vlastimil Hort prohrál. Mimochodem jenom tady je třeba říci, že, a to jenom ukazuje, že pan Hort byl velký člověk, nejenom šachista, ale i člověk, protože Boris Spasský onemocněl během toho zápasu, no a on potřeboval ty timeouty na to, aby se vyléčil, nestačilo mu to, takže ten jeden time out mu i věnoval vlastní time out, vlastní Mil Hort, aby se dal do pořádku. Mimochodem, kdo by to udělal, jo, v dnešní době, jako napadá mě určitě jedno jméno, David Navara, ten samozřejmě, ale nevím, kteří hráči potom z té světové špičky by byli prostě takový a takový jako naprosto férový. Vlastimil Hort nebyl jen v úvodovkách, samozřejmě jen špičkovým velmistrem, vynikajícím šachistou, ale i skvělým autorem. Víte, sám mi napsal Boj o šachový trůn, kde krásně popisuje tu cestu Bobbyho Fischera, jak hrál se Spasským. To je vynikající knížka, je to jedna z mých nejoblíbenějších knížek, no ale zároveň je tam ten zápas Sovětského svazu se zbytkem světa. To je asi jedna z mých, kdybych se měl jmenovat tři moje nejoblíbenější knížky, tak by tam určitě byla tato knížka. Já jsem si ty partie přehrával snad milionkrát jako v úvodovkách. No a samozřejmě další fantastická knížka, kterou napsal společně Vlastimilem Janzou, je Zahrajte si šachy s velmistry. To je taky naprosto skvělá kniha, která si myslím o desítky let prostě předběhla dobu. Myslím si, že i v dnešní době ta kniha je vynikající. Samozřejmě budou tam nějaké malé taktické chyby. Teď už jsou stroje, tenkrát nebyly. Právě když se bavíme o strojích a o těchto věcích, tak já můžu jenom závidět Vlastimilu Hortovi to, že zažil tu dobu, to já si myslím takovou zlatou dobu, zlatou éru toho šachu, já si myslím, že to byly ty 60. a 70. léta, vlastně ten vzestup potom toho Bobbyho Fischera, taky tu dobu, kde nebyly žádné stroje, kde se nemohlo podvádět, tak maximálně na záchodě s nějakým papírkem popsaným variantama, ale jinak prostě to nešlo. Byly ty osobnosti, si myslím, v šachu byly větší než teďka, ale to je jedno, samozřejmě ta dnešní doba má taky prostě hodně co do sebe a zase můžeme být rádi, že internet, zvláště teďka, když máme takovou situaci, jakou máme. Já bych sem chtěl Vlastimilu Hortovi popřát narozeninám hlavně hodně moc zdraví, to je samozřejmě věc číslo jedna, a taky samozřejmě co nejvíce energie, a byl bych strašně moc rád, kdyby pan Hort napsal co nejvíc o šachu. Já mám jeho knihy, včetně článků, hodně rád, mimochodem můžu vám doporučit se podívat na Chessbásku, to jsou stránky,
německé stránky Chessbasicy, tam se podívejte, tam jsou občas články od pana Horta a to je radost číst, opravdu to jsou perfektní příběhy, doteďka moc vzpomínám na to, jak psal o Bobby Fischerovi, to jsou všechno věci, které já hltám osobně, a myslím si jenom já, ale i spousta jiných šachistů, kteří se zajímají o tuto šachovou historii. Tak, takže toto bych sem chtěl jenom tady říci, já jsem měl možnost pana Horta vidět i osobně, setkat se s ním, je to opravdu mimořádná šachová osobnost, vždycky to pro mě byl svátek se s ním pobavit, vidět ho. Mimochodem můžu vám říci, že šachy hraje stále výborně, samozřejmě on člověk, jak už má ty roky, tak není třeba tak rychlý, nemá ten postřeh, ale moc dobře vím, když jsme spolu analyzovali nějaké partie, které se hrály v Praze, když hrál David nějaký zápas, tak vlastně mi Horto viděl strašně moc a hlavně cítil tu pozici naprosto fantasticky, stejně vždycky uhodl nebo přišel prostě na ten správný plán. A jenom vám řeknu takovou vlastní osobní vzpomínku tady z těch rozhovorů, jedna byla taková, která, no však hnedka uslyšíte, byla to doba, kdy jsem ještě chtěl být co nejlepší hráč, jsem prostě trénoval a usiloval jsem o to být lepší hráč. No a pamatuju si do teďka, jak sedíme tam v křesle, no a pan Horn mi říká, no pane Celek, ty šachy, to je nic moc, nebo on to prostě takhle nějak, to samozřejmě nepamatuju úplně přesně, jak to řekl, ale něco ve smyslu, že jako ta moje praktická hra prostě je o ničem, nebo ne o ničem, to říkám špatně, ale prostě, že je to nic moc, samozřejmě z jeho pohledu, to je úplně jasné. Ale říkal, ale trenér, to jste velmi dobré, jo, měl byste se věnovat tomu trénování pořádně a tak dále, jo, to mě jako chválil. To já jsem v té době samozřejmě tak trošku koulel, nebo ne koulel, ale prostě byl jsem takový jako z toho, teď nevěděl, jestli to je kompliment nebo není, ale jenom vidíte, jak pan Hort prostě byl jasnozřivý. A samozřejmě měl pravdu, mě mimochodem to trénování teďka baví rozhodně víc než praktická hra. A myslím si, že pro český šach, nebo pro československý šach, byl daleko přínosnější jako trenér, než jako hráč. To je jenom taková jako perlička, která se mi docela vrila hodně do paměti. No a na to rád vzpomínám, ne samozřejmě jenom na to. Tak, no a samozřejmě máme šachy, takže rád bych vám ukázal aspoň nějakou šachovou ukázku pana Horta. Samozřejmě těch partií, které má, je neuvěřitelné množství a jsou to krásné partie. Mimochodem ještě stačí, nestačí, ale měl bych sem říci, že ohromná taková šachová síla to Vlastimila Horta byla právě ta, že on byl hodně všestranný hráč. On hrál jako výborně pozičně, velmi dobře koncovky, ale taky dokázal prudce zaútočit a dokázal hrát i hodně ostře. Jako v tomto mi trochu připomínal jeho styl Smyslova. Taky spíše jako poziční, jako cit na pozici, na figury, ale stejně jako Smyslov dokázal taky velice udeřit. A právě, že taková jemná črta v úvozovkách toho stylu pana Horta byla taky ta, že to byla taková šachová chytrost jeho, jo? Protože on dokázal hrát proti soupeřům, když bylo třeba, tak dokázal hrát prostě vyloženě na techniku a zase naopak proti některým soupeřům dokázal hrát hodně, hodně tvrdě na útok. Tak, no a pojďme se podívat na první příklad. To je partie, ono to bylo pro mě těžké vybrat nějakou partii, těch partií tam je neuvěřitelné množství, no ale uhodila na mě tady k partie, kde Vlastimil Horn měl bílé figury, hrál to s Christiansenem, Larry Markem, hrál se to v roce 1982 a právě mě zaujalo, že to byl turnaj ve Vík an See, to znamená, za chvilinku nám začne turnaj ve Vík an See a toto byl Vík an See v roce 1982, teďka budeme mít rok 2021, takže vidíte téměř 40 let, tady, když se vrátíme v čase, tak je tady k partii Vlastimil Hort, Larry Christiansen. Pojďme na to, D4, kuně F6, takže Vlastimil Horn měl bílé, vidíte sami, že přešlo nám to do nějaké Němcovičky, teďka E3, takže takový Rubinstein bychom mohli říci. Je zde C6, střelec D3, no a tady černý zvolil D6 s myšlenkou E5. A pokud mě paměť nemýlí, tak tomu se říká Hübnerova Portišova kamenná stěna. Takhle postavit ty pěšce C5, D6 a E5, jo, potom jak bude na E5 ten pěšec. Tak je to samozřejmě postavené na dvojici střelců toho bílého, ten černý chce tu pozici blokovat a chce vlastně takhle dokázat, že ti střelci tam tak moc dobří nejsou. Tak rošáda E5, kundé 2, tady samozřejmě se dají hrát i
jiné možnosti, je tady toho docela hodně. Tak, ale kůň D2 je pěkný tah, proč ten kůň tady, vidíte, sami moc dobře nestojí, taky samozřejmě tu hrozí vidle teďka, jo, úplně jednoduše, banálně. A bílý taky může někdy zahrát F4, jo, může prostě tady napadat centrum toho černého. Tak, černý udělal rošádu, vyjde se tady k brát toho pěšce na tom D4, já vám jenom ukážu, jo, je krajně nebezpečné. Vidíte sami, protože postřelec B2, ty figury z tomu bílému stojí fantasticky, jo, může pak zahrát věž E1 a vidíte, jak ti střelci tady pálí prostě do pozice toho černého. Tak, tady mi to trošku nevyšlo, měly by to být úsečky, tak, rovnoběžné, tak, OK, takže rošáda, D5, kuň E7, no a toto je podle mě velice důležitý motiv teďka, nebo moment motivu, takhle to řeknu. Upřímně, drtivá většina šachistů, kdyby jsem se zeptal, co byste hráli, tak drtivá většina by řekla tak nějaké E4, pak třeba F3 nějak, jo, a nebo možná F3 hned a tak dále, ale rozhodně by tam hráli to E4, ale tady je právě důležitý moment, že tady bílý to vůbec nehraje a hraje dáma C2. A proč teda on nehraje to E4? Je to ze dvou důvodů. Jednak chce to pole E4 využít nejlépe pro jezdce. Jo? Někdy tam prostě někdy, jo? Chce tam postavit jezdce, to je jedna věc. A druhá věc je, podívejte, že ten střelec tu je docela aktivní, tady na té diagonále. No a právě, že kdyby bílý zahrál E4, tak by si ucpali jak toho střelce, tak zároveň i toho jezdce. Vidíte, tady by tam nemohl. Takže toto je důležitý moment. Přišlo H6, věž B1, B6. H3 je dobrý tah. Proč? On bere pole G4 pod kontrolu a sám může někdy, samozřejmě nemusí s tím spěchat, ale někdy může taky zahrát G4, protože je jasné, že tady při tom blokovaném centru ten bílý bude hrát na královském křídle. Tak, takže přišlo H3, kuň E8 a teďka výborně zahrá bílý F4 s vykřičníkem. Jo, to je tady velmi silný tah. Vlastně ten bílý jde tvrdě po iniciativě. No a tady černý nechtěl být o nic pozadu a zahrál sám F5. Jo, vlastně tím říká, že chce taky prostě mít prostor a chce mít tady ty pěšce, nebo respektive chce mít jako dobré centrum. Co měl dělat ten černý? Baboráť F5 možná není špatný tah, to ještě v pořádku. E bere F4 moc dobré není, protože vidíte sami, že teď už ten bílý má perfektní pole E4, pro toho jezdce má prostorovou převahu a tady je důležité, že ti jezdci, se podívejte, nemají teďka nikde žádné opěrné pole. Jo, kam s těma jezdcama chcete jít? Kde je nějaké dobré opěrné pole? Není tu. Prostě, no a bílý má jednoduchý plán zahrát kuň E4, střelec D2, věž B na E1 a může samozřejmě dřív či později pak zahrát G4, F5 nebo G5 a obecně zaútočit na toho černého krále. Tady po F4 není dobré ani střelec D7, což normálně jako není špatně, je to vývinový tah, no ale tady přišlo F5 vykřičníkem, no a vidíte sami, že ten střelec na tom D7 s těma jezdcama stojí katastrofálně, no a bílý pak už asi zahraje to E4, no a časem zahraje G4, H4, G5, no a prostě jednoduše zmatí toho krále, ty černé figurky nemají žádný prostor. Tak, takže přišlo F5 a tady výborně E4 s vykřičníkem. Bílý chce tu pozici úplně otevřít, nejenom protože má dvojici střelců, ale taky protože má přece jenom o něco lepší vývin. Tak, přišlo E bere F4, tady kuň G6 je ještě zajímavá idea, samozřejmě s tím, že teďka vzít na F5 není moc dobré, jo, pro kuň bere F4, ale tak bílý vezme na E5, teďka zase není dobré černý mám brát na E5, protože po E bere F5 bílý má tady prostě navíc pěšce. Takže tady je lepší zahrát D bere E5 a teď skočit koněm na F4 s tím, že toho pěšce by časem měl vzít na tom F5. No, je to taková trošku krkolomná varianta. Tady to E bere F4 je celkem logické na E bere F5. No a teďka ten černý má možnost dobrat toho pěšce, vidíte sami. Má tři možnosti, sebrat to jezdcem, sebrat to střelcem nebo sebrat to věží. No a co si myslíte, schválně si můžete zastavit video, nemusíte, jak chcete, v pohodě. Co si myslíte, že je nejsilnější? Tak, no pojďme se na to podívat. Tady právě v partii přišlo kuň bere F5, což je nejslabší možnost. Tady je brutální je tady věž bere F5, no a to je jasně nejsilnější tah, ale on je strašně obtížný, protože
Nejde jenom o to, že obětuje kvalitu, ale hlavně tady po střelec bere F5. Střelec bere F5, teď musí kuň E4. Se vlastně zdá, že ta koncepce toho černého je úplně jako špatná, protože tady pak visí na F4, je tam i motiv někdy G4 a tak dále, jenomže tu je krásná varianta. Přijde kuň G6. G4. A tady po G4 to vypadá, že to je špatně. Však já, když ustoupím tím střelcem někde, tak on už to může vzít na F4 úplně klidně. Mimochodem to vzít už vůbec nemůžu, tam pak visí ten střelec. Jenže tady přijde krásný tah dáma G5. To je opravdu brutální tah, ale je velmi silný. Samozřejmě teďka pokud bere G5, on vezme na C2 a visí potom ta věž a visí ten jezdec. Takže tady jenom se pojďte podívat, je asi nejsilnější střelec D2. A nyní po střelec bere dáma, bere jezdec F6. Jenom se podívejte, jak ti jezdci se rozehráli. Dáma E6, šach, král H7. Teďka samozřejmě tady jsou motivy z dáma H4, z dáma G3, dáma H3, ten král je tu prostě slabý. Tak OK, on zahraje dáma F5, nicméně tady po dáma bere F5, G bere F5, kuň E5. Střelec bere F4, kuň bere C4, vzniká hodně nejasná pozice, kde černý má plnou kompenzaci za tu kvalitu. Mimochodem má už pěšce teďka a ten pěšec na D5 je docela slabý, jinak ti jezdci tady vidíte sami jsou silní. Takže tady mělo přijít věž bere F5. Ještě o něco lepší než kuň bere F5 je vzít to střelcem. To je partie, co hrál Brynell s Hansenem v roce 1995. Ta partie šla věž bere F4, dáma D7 a teďka Brynell zahrál G4, ono to nakonec skončilo remízou. Není to špatně to G4, ale tady v této pozici ještě silnější bylo zahrát střelec bere F5, pardon, tady bylo lépe zahrát střelec bere F5, věž bere F5 a teď kuň E4. A ta pozice černého není vůbec příjemná, protože má problém s tím pěšcem na D6 a bílý má právě velmi jednoduchou hru, může pak samozřejmě, jak se ten střelec vyvine, nebo když to dobere na F4, zahrát věž F1, no a prostě tlačit nejenom na toho pěšce D6, tlačit i na toho krále a využít toho pole E6. Tady bílý stojí lépe, má iniciativu, ale samozřejmě ta pozice není tak špatná. No, ale v partii přišlo jezdec bere F5, braní jezdcem na první pohled nevypadá vůbec špatně, nicméně přišlo věž bere F4, no a najednou, jo, jako kdyby se nám z mlhy vynořil nějaký ostrov, se ukazuje, že ta pozice černého je špatná, je úplně špatná. Prostě ty bílé figury by se to nemusí zdát, protože ty bílé figury tady tvoří takovou, jak bych to nazval, jo, tady prostě takovou množinu, takovou vcuclou, jo, tady na malém prostoru, ale prostě jsou strašně silné ty bílé figury. Hlavně střelci jsou fakt nebezpeční, protože to jsou dlouhonohé figury a vlastně ten střelec stojí někde tu, ale už působí tam. Tady právě on zahrál G6, kdyby šel kuň E7, tak by dostal mat. Dokonce mat, přímo už hned mat. Vidíte sami, jo, to je všechno vynucené. Takže on si toho koně pokryl tahem G6. No ale tady asi nedocenil, nebo možná podcenil teďka, si myslím, že ten Christiansen to je, nebo byl to velice silný velmistr, asi tah kuně E4, nebo respektive tuto pozici, protože tady, dobře, on zahrál kuň EG7 a teď dáma F2 s vykřičníkem, no a prostě katastrofa pro černého, on toho střelce nemá kde dát. Toho jezdce nemá kde dát. Ani toho jezdce. Všimněte si, že ti bílí pěšci prostě perfektně drží tady tyto dvě klíčové pole. No a plán bílého je velice jednoduchý. Chce zahrát střelec D2, věž B na F1, no a pak G4. A dobrat na F8, případně na D6, když to nebude kryté. Vidíte sami, jo? Velmi jednoduchý plán a pro černého prostě není jak mu zabránit. On teda zahrál G5 teďka. No a tady zahrál střelec A6. Snaží se aspoň takhle toho střelce vyvinout. Dívejte se, kdyby zahrál jezdec H4, že se chce zbavit z vazby, může. Jenže bílý to prostě dobere, no a bere na D6. A ta koncovka je úplně, úplně kantáre. Jo, pro toho černého, protože ty bílé figury perfektně hrají a ten král, jak si říká, že král patří do centra v koncovce, tak tady rozhodně moc nepatří, tam bude prostě pod úderem, že bílý zahraje potom rychle střelec D2, věžku dá do hry, no a má tady k toho pěšce na D5 navíc. Tak, on teda zahrál střelec A6, nedivím se,
Larrymu, že ho nelákala ta koncovka. Střelec D2, dáma E8, ale věž F1. Vidíte, tady ten bílý provedl tady ten plán, jenom se podívejte, jak krásně s těma figurkama zachází, figury mu stojí naprosto dokonale. Tak on zahrál věž C8, naopak pro černého tady k něco, černému něco navrhnout nebo něco nalézt, v podstatě nejde. Uvidíte hned, proč zahrál věž C8, proč ne jinde, on ještě potřebuje, aby ta dáma měla pole D8. On teda zahrál věž C8, přišlo G4, a tady asi Larry původně chtěl hrát kuň H4, ale přijde věž bere, dáma bere, dáma E3, velmi nepříjemný tah. Visí dáma, vidíte sami na F8, a teď tou dámou, aby o ní nepřišel, tak právě musí jít na D8, protože jinak je vidle, anebo dám šach a tu dámu odeberu. Vidíte sami, jo. Třeba kdyby přišla dáma E7, tak přijde kuň F6 a je hotovo. Takže on musí dáma D8, tady proto i tou věžkou šel na C8, ale i tady prostě toto je úplně špatně, jo. Přijde šach, dáma E4, a tady hrozí mat na H7 a ta pozice kolabuje. Takže tady zahrál střelec bere C4, to je tak trochu zoufalství, ale nedivím se, já bych asi hrál úplně stejně. Dáma bere E4, ale tady zase výborně zahrál teďka bílý střelec D3. A tady zahrál ještě vtipně C4. Samozřejmě mohl už nedobrat na F5, ale podíváme se za chvilku, proč C4. Protože teďka po G bere F5, zvět H5, zahrál bílý znovu takový velice mazaný chytrý tah, zahrál střelec C1. To je krásný tah, proč to hraje? No jednoduše, chce zahrát střelec B2, no a prostě vidíte sami, že po té dlouhé diagonále ten černý král prostě nebude mít dlouhého trvání v této partii, tak tady zahrál ještě teda černý D5, no a po věž E1 se vzdal. Tak moc hezká partie, taková řekl bych typická pro hru Vlastimila Horta, viděli jste sami, že pozičně přejel úplně toho černého, no a moc hezký moment, taky bych vám doporučil tady hned z kraje zahájení, mimochodem přechod zahájení, střední hra je ten tah dáma C2 a viděli jste ten další plán nebo tu hru toho bílého, která byla zaměřena právě na to využití toho pole E4, mohli bychom říct celé ty diagonály, no a plán právě toho tlaku na centrum toho černého a pak na toho černého krále. No a já bych vám ještě velmi rád ukázal jednu ukázku, to je taková celkem kuriozní ukázka, možná ji znáte, je to docela známý diagram, já jsem ho už řešil několikrát, akorát jsem nevěděl, že to hrál, že to je partie Polugajevský Hort, jo, je to partie Lev Polugajevský, Vlastimil Hort, to hráli v roce 1976. Celou partii Lev Polugajevský se snažil těma bílýma, mačkal, manévroval a tak dále, snažil se prostě vymačkat maximum. No a tady teďka poslední tah, jo, 32. přišlo dáma B8. A já se vás teďka schválně zeptám, co byste teďka hráli bílýma? Za A dáma D7, anebo za B G3? Rozhodně si to dobře promyslete, zastavte si video a podumejte. Tak my teďka půjdeme už na řešení. V partii se mělo stát G3, je na pouze G3 s vykřičníkem. Nicméně je pravda, že po král G8, dáma D7, vítěz F8, si bílý zachová nějakou určitou výhodu, ale je to malinká výhoda a porazit nebo nějak prorazit tu černou pozici v podstatě nejde a partie by skončila s největší pravděpodobností remízou. Například, kdyby zahrál teďka bílý věž B7, to vypadá hodně logicky, přijde dáma E8, teďka samozřejmě černý hrozí protiútok, hrozí dát šach a pak třeba tím koněm skočit na D3 a tak dále, takže musí měnit ty dámy. Na pověž bere B6, přijde věž E4, no a černý má velmi dobrou protihru, dobere pak na D4, může věž D2, ten kuň tu není vůbec špatný a i ten D5 může být nebezpečný. Naopak se podívejte, že ten střelec na B3 je tak trošku v kleci, jo? Má vlastně, pokud ho černý napadne, jo? Černý má taky samozřejmě takovou ideu, tak má jediné pole D1, právě když ho napadnu z pole D3, tak vidíte, že ten střelec nikam nemůže. Tak, no ale co se nestalo v partii? Lev Polugajevský zahrál dáma D7. No a teďka, a to je moc hezké, černá věž udělala pěknou okružní cestu nebo okružní jízdu, přišlo věž E1, má věž C1. No a to je naprostý šok pro bílého, protože to je vazba a tím ta partie končí. Tady teda ještě, ono se to určitě událo v časové tísni, přišlo G3, dáma D6, no a teďka ta věžka dokončila tu cestu, přišlo věž B7, no a tady se
Lev Polugajevský vzdal, takže taková trošku kuriozita na závěr, ta partie se hrála teda v roce 1976. Tak, takže to je jenom taková mikroukázka tvorby Vlastimila Horta, já jenom doufám, že vám potom s Petrem ukážeme více partií Vlastimila Horta. Pokud třeba znáte nějakou moc hezkou partii nebo něco, tak ji určitě tady klidně uveďte nebo napište, kdy a kde se hrála a já vám ji určitě vám všem velice rád okomentuju, natočím video a tak dále. Tak, takže ještě jednou já bych chtěl popřát panu Hortovi moc a moc zdraví, no a moc a moc energie, no a jak se říká toho šachového, a nejenom šachového, samozřejmě životního elánu. Tak já vám moc všem děkuju za pozornost, přeju vám hezký den, na určitě brzy naslyšenou.